No mrtvíca. Pojď jim. Chobám. Robusta. Čo je, kurva, robusta. Bohatře, že piči. Co ti jebe? Kurva. Milá, tak už robusta. A konečně oči otvoril. Čo je, no nič. Že to na zobici, kurva. Hej, Kubo. Daj si. No daj si. Daj ti, Kubo. Ja zariznem. Daj si, Kubo. Daj si. Kurva. Kuha, víš co? Zahryzný, Kubo. Zahryzni, kuha. To je zubadlo. No, kuha, zahryzni. Kurva. Kubo. No. Čo je? Už si spokojný? Já chtěl tak. No. A či hodina